Dneska máme jenom pár takových, řekněme, fakt těch, nutno podotknout, jako věcí, které stojí za to zmínit. První z nich je, že Pavel Unger zveřejnil článek o Self-Referencing Canonical. Ten článek zhrnuje, jak pracovat s Canonical URL, které parametry z URL odstranit, například FB a který které naopak zachovat, jako například uh, atribut, uh, parametr page, pokud máte v úrole. Tak jako druhou novinku nebo článek, ty máme článek od Martina Michalka, který je v chatu, pokud jsem si všiml dobře, a ten ve svém článku o poměru stran image tagu, respektive img tagu, říčí, uh, řekněme, nový přístup prohlížečů k atributu vid a hate u tagu img. Pokud vás teda... Uh, nebaví poskakující obsah, kdy stránka poskočí při načtení například obrázku, tak si projděte Martinův článek a zjistíte, že už nemusíte používat tzv. padding triky nebo padding hacky a proč stačí využít nativní vid a hate u těch image elementů. A i když už jsme na vzhůru dolů, tak na Martinovém vzhůru dolů vyšel článek taky Marka Čevilíčka a ten se rozepsal o základních UX praktikách. A krásné, jednoduché ukázky, které by měl znát každý frontendista a díky kterým může udělat ten web jako jednodušší a nemusí mít žádný jako pokročilý znalosti UX. A jako poslední takovou aktualitu, že Firefox poslední aktualizaci v 75 se začal podporovat nativní Lazy Loading. A když jsem si připravoval tuhle novinku, tak jsem si vlastně uvědomil, že je to rok od, od toho, co jsem měl prezentaci, že Chrome nabídne nativní lazy loading, takže Firefox, gratulujeme, že po roce konečně tady přichází s nativním lazy loadingem. A tím pádem ale problematický zůstává Safari, bohužel teda jak to desktopový, kde se už na té implementaci a, pracuje, tak i to mobilní. Ale nutno teda podotknout na obranu Apple, že i některé browsery pod Androidem stále nativní lazy loading nepodporují. A jak to je, se můžete podívat na Kena Use stránce,